Možná lejkej, ne, nebo co? Zadkem furt, vole. On ví, že je těžší, ty vole. On má nějakou hlubu na půl, ale to nebyla to je konec. Hej vole, konečně něco zdrží. Vem to, vem to. Co? Vem to, Kejko. Jelo, mákni. Prdeli vole. Když si to bude ona hlídat jak svině. Je, oni to nedají to. Neberi to, jasný. Kejko, Kejko. Utíkej, utíkej, utíkej. Utíkej, jako zdrhej. Ježíš, ono to vypadlo, vole. Ono to ani nechce na to. Ono to ani nechce. To už to, vole. No, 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 no. Nedá mu to, tyjo. Zeber to, Kejko. Zeberi to. On se tam dobře dává ty prdel, jak mu nepotom křiště, jo. Jak dechaj on. Tam, nech mě. Tam si uber, tyjo. Kiku, Kiku, Kiku. Kiku, je to tady, pojď. Kej, kej. Ne, oni ti na to kašlo. Pojď. Jak po mně vyjede, tyjo. Jak mě dá do rypáku.